zahradníci, básníci i ostatní vyznavači květin již od dob před starým Římem uctívali růži jako královnu kvetoucích rostlin pro mimořádnou krásu jejich květů. Ani dnes, v době přetechnizované a civilizované, neztratily růže nic ze svého kouzla a půvabu, možná právě naopak. Čím méně jsme spjati s přírodou, tím vzácnější jsou okamžiky setkání s jejími krásnými výtvory. Také letos připravili členové Rosa klubu Kralupy nad Vltavou a zámek Veltrusy výstavu růží a květin. Přehlídku nádherné podívané na zámku Veltrusy můžete navštívit o víkendu 9. a 10. července. Sobotní zahájení výstavy bude od 10 hodin doprovázet koncert dechového orchestru Vinčovanka. Letošní 11. ročník výstavy bude obohacen o ukázky keramiky Art Studia Praha. Výstava je spojena se soutěží o nejkrásnější růži roku 2005, jejíž vyhodnocení se uskuteční v neděli 10. července ve 14 hodin na nádvoří zámku. Růže nabízejí bohatou paletu barev květů, jejich tvarů a také vůní. Zahrnují skoro všechny barvy spektra, od světlých pastelových barev až po plnou jasnou červenou a žlutou. Pouze modrá růže zůstává záležitostí legend. Tvary květů jsou také rozličné, rozlišujeme 8 základních tvarů květů růží. V přírodě je asi 100 druhů přirozeně se vyskytujících růží, moderní zahradní kultivary se počítají na tisíce. Kdo jednou navštívil výstavu růží na zámku ve Veltrusích, nenechá si ujít tu nádhernou podívanou ani v příštím roce. Zároveň s výstavou je možné si prohlédnout historické skleníky a jejich květiny. Výstava je otevřena od 9 do 16 hodin.